Napsal mi Martin, jeho penis je prý dlouhý 22 cm a 7 cm v průměru. No a diví se, že jeho partnerka pravidelně při souloži krvácí. No, co byste řekli? I takové věci se v praxi dějí a proto se dnes zaměříme v Sex Café na to, co s takovouhle situací a jak ji řešit. Nejdříve vám přečtu celý dotaz od Martina, protože si myslím, že je docela zajímavý. Dobrý den, obracím se na vás otázkou týkající se mého intimního života. Moje partnerka se mnou nemůže mít sex. Při sexu dojde nejspíš k poranění a krvácí. Následky jsou potom takové, že nemůžeme mít sex dalších 3 až 5 dní a má velmi citlivou vagínu. Pálení, řezavá bolest. Zkoušeli jsme vše možné od opravdu dlouhé předehry až po kvalitní lubrikanty a nic z toho nezabralo. Dokonce jsme zkoušeli použít i kondom, aby jsme předešli tomu, že je na mě třeba partnerka alergická. Také může hrát roli i to, že mám trochu větší penis. 22 cm a 7 cm. O to víc mě děsí, že jsme mladý pár, já 26 let, ona 24 a nemůžeme spolu mít sex. Můžete mi zkusit, prosím, poradit, píše Martin a já mu velice ráda řeknu něco od srdce. Je často zajímavé, že v dotazech, kdy se muži ptají na to, že nemohou mít s partnerkou soulož, vlastně nezazní nic o těch emocích, o tom, že se společně milují, že by ten sex do budoucna vyřešit bylo zajímavé i proto, že ten vztah vlastně emočně funguje. No, holt muži občas přemýšlejí jinak než ženy a postupem věku se to zkušenostmi zřejmě upravuje. Upřímně řečeno, já musím říct, že vždy, když dostanu takovýhle podobný dotaz do naší poradny, váhám, zda ho mám zařadit. Ne proto, že bych ho považovala za nedůležitý, je to možná překvapivě pro spoustu vás situace, která se prostě čas od času v sexuologických ordinacích objevuje. Je tady poměrně zajímavé množství lidí, kteří řeší, neříkám to krvácení, které by se objevovalo při souloži, ale bolest, pálivé, řezavé pocity, to je něco, co se může při koitu objevit celkem běžně, i v závislosti na různých situacích, kterými životem procházíme. Ve většině případů se u takovýchto dotazů ale osobně nedokáže ubránit určitému druhu hněvu. Jsem vlastně naštvaná na to, že dokážete svoji partnerku, možná jí do toho nenutíte, možná souhlasí s pohlavním stykem, ale že vlastně vyžadujete sex i v případě, že prožívá bolest, řezavé pocity, případně krvácení se objevuje už potom jako extrémní reakce na to, co děláte opravdu špatně. A musím říct, že pro mě samozřejmě je tohle nepochopitelné, ale zároveň je nepochopitelné a to máslo nemáte na hlavě jenom vy, ale i vaše přítelkyně, protože je nepochopitelné, že někdo ve 24 letech svolí opakovaně k takovémuto zážitku. Takže první věc, kterou vám chci tímto tady poradit, je okamžitě přestaňte souložit. Zaměřte se na vyřešení situace a přestaňte se pokoušet o další pohlavní styk. A co dalšího mě na vašem e-mailu překvapilo? K těm číslům, co jste uvedl. Uvedl jste 22 cm a 7 cm. Čert, aby se v tom samozřejmě vyznal. Předpokládám, že 22 cm bude délka a pokud tedy vezmeme v potaz, že průměrná délka pochvy běžné české ženy je zhruba 8 až 9 cm, jste daleko za tím, co většina pochev v této zemi považuje za příjemné, pohodlné, komfortní. Ano, jsou i výjimky, jsou ženy, které nejenom obdivují, ale i rády dovnitř přijímají větší kousky, ale řekněme si, že pro většinu žen s průměrnou délkou pochvy 9-10 cm to opravdu je dvojnásobná délka a to skutečně může způsobovat výrazný diskomfort.
Samozřejmě, že když se podívám i na tu šířku vašeho nástroje, tak teď s mírnou nadsázkou mohu říci, že váš nástroj se jaksi rovná velikosti nohy od stolu a zasouvání něčeho, co je 7 cm jaksi široké a 22 cm dlouhé do ženské pochvy už skutečně může nejenom hraničit s nepohodlím, ale může způsobovat při neopatrné manipulaci a nedostatečném zpomalení, to může způsobit skutečně ty pocity, které vaše partnerka zažívá. A co je horší, může jí to na zbytek dalšího pohlavního života poměrně traumatizovat, může dokonce začít mít i staženou pochvu, bránit se. To tělo se vlastně začne bránit dřív, než ona vědomě si přizná. A tam myslím, že byste si mohli dobře založit i na nějaký hlubší problém. Takže proto říkám, přestaňte souložit právě teď a pokuste se řešit tu situaci úplně jinými kroky. Jakými, to si řekneme hned v zápětí. V každém případě se budete rozhodně potřebovat doučit některé techniky pomalejšího, jemnějšího milování, ale zároveň, jak jste hovořil o té delší předehře, myslím, že skutečně, Martine, nezvládáte techniky uvolnění partnerky a vzrušení partnerky předtím, než dojde ke koitu. To jsou dvě klíčové věci, na které se budete muset zaměřit. A také na to, zdali je fyziologicky u vás obou vše v pořádku. Konkrétní tipy pro to, co byste měli dělat, najdete v naší plné verzi Sex Café na našich stránkách www.sexcafe.cz, kde se po registraci můžete dodívat na celý tento díl zdarma a navíc od nás získáte týden přístupu zdarma k celému archivu, pokud zjistíte, že vás naše videa zajímají a že se chcete ve svém životě erotickém, vztahovém, partnerském rozvíjet dál, můžete nás za velmi symbolickou částku 99 Kč podpořit na další 2 měsíce, kdy získáte přístup nejenom k těm novým videím, které každý týden vytváříme, ale také k celému archivu už udělaných Sex Café, kde najdete spoustu důležitých vědeckých informací, tipů, triků, cvičení pro váš rozvoj, jak osobní, tak i vztahový, i sexuální. No a budou tam i nějaké ty techniky, to se rozhodně nebojte. Takže pokud nás nechcete sledovat dál, budu se s vámi těšit příští týden zase na viděnou a my, Martine, jdeme teď k těm konkrétním krokům, které potřebujete udělat proto, abyste se vymanili ze situace problematické nejenom pro vaši partnerku, ale i pro vás, pakliže cítí při koitu s vámi pocity bolesti a všechny ty další věci, které jsou velmi nepříjemné.